Denis, dneska první nula v dresu rytířů, jsi rád, že ses dočkal? Tak jsem rád, ale ještě radši jsem na ty tři body, které byly opravdu velmi důležité dnes. Tou nulou si pokřtil novou masku, doufá, že ti bude nosit štěstí i nadále. Tak mohlo by to tak být každý zápas, ale uspokojíme se, keď hlavně budeme hrát lepší a lepší od každý zápas a budeme podávat čo lepší a lepší výkony. Dneska jsi měl hodně zásahů, seš členem organizace Saves Help, to znamená, že za každý zákrok posíláš peníze, dneska to budeš mít asi hodně drahý. Tak přiznám se, že nevím, koliko tam bylo zásahů, ale od toho tu jsme aj já, i brankáři, ostatní brankáři, takže to neberem jako něco zlé, takže to jsem rád. Zlín je první soupeř, proti kterému si tady odchytal už druhý zápas, v tom prvním si dostal jeden gól, dneska to byla nula, tak chytá se ti proti ním asi dobře? Tak tlače to dobrany, jako se vzpomínám, mají dost střel, takže to mi vyhovuje a nemám žádný problém s žádným týmem, ale padlo to na Zlín a je to dobré. Za Berany chytá Marek Čiliak, s tím se znáš ze slovenské reprezentace, tak proběhlo tam nějaké popichování před zápasem? No, jsme se pozdravili, opýtal se, či chytá pár slov, ale nic extra. Je to sice ve výsledku nula, ale byl si tam překonaný, podržela tě tam tyčka, možná ti tam i někdy pomohli spoluhráči, ale asi to k tomu patří. Tak spoluhráči pomohli dnes vo viacerých blokoch, či už to byli obrancové alebo útočníci, tam byli pár skvělých blokoch, takže to se počítá, to je super. A ta týčka byla tuším v prvé tretině, takže ta tiež pomohla, ale to je hokej a jsem rád, že to dnes takto vyšlo. Je to trošičku jako na houpačce, na Spartě jsme hodně hořeli v obraně, byli tam přečíslení 6 branek, dneska neříkám, že se Zlín do žádných šancí nedostal, ale přece jenom je to s nulou, tak jak se tobě jako golmanovi přizpůsobuje takovým jiným zápasům? Tak já beru každý zápas rovnako, myslím, že každý zápas hráme rovnako, na Spartě jsme šli s trochou rešpektu možno větším, jako by jsme mali a to nás možno stálo i zápas a Spartania jako Třinec ty šance využili. To s nimi jsme prehrali vlastně 6-2, 7-1, takže oni ty šance využili a ostatné týmy má zatiaľ chvála Bohu trafajú, lebo to chytám. Takže myslím, že každý zápas hráme rovnako, ale s tým, že niektorí tie góly dajú, niektorí nie.